krásky. Vítám vás u dnešního halloweenského videa. A dneska jsem v přestrojení za upíra, jestli jste nepoznali. No, já nevím, no zkoušela jsem z toho něco vytvořit. A je to hrozně odvážný a jako sama sebe se bojím. Protože nejsem zvyklá, že bych musela takovýhle tmavý barvy. Takže to není nic pro mě, nebo. Tak jo, pokud chcete vidět ten tutoriál, koukejte dál. Takže prvně bych vám chtěla říct, že jsem se na tenhle make-up tak nějak moc nepřipravovala, takže budu tak jako dělat tak jako improvizovaně, takže to nebude úplně profesionálně. Tak snad se mi to trošku povede, aby to je aspoň trošku jako upír. Tak mi držte palce. No, takže začala bych nějakým světlým make-upem, protože upíři mají hodně světlou pleť. Takže mám tenhle od Alverde, to od Skin 010 Beige. Tak a zkusím si dát toho víc, protože on je fakt hodně světlej. Se tam teda ještě něco zjistím. Takhle jako nevypadá tak světlej, ale fakt je. Já na sebe nevidím, víte, to je docela nevýhoda. Když nosíte brýle a musíte natáčet videa a nevidíte ani v zrcadle, no, malujete flag. No. Takže já teda zkusím se namalovat před tím zrcadlem. Já teda jako fakt to dělám poslepu, já jenom se řídím jako kde mám obličej a víc už nevidím. Prostě takový rozmluvený flag. Takže prosím, žádná kritika toho, že to mám rozpadlený, nebo prostě flekat ty obličej, jo? Takže na vás dneska můžu dát, protože... A pak už vlastně nebudu, protože se budu líčit v tom malém zrcátku, ale ten obličej potřebuji takhle v tom velkým se vidět, no. Jinak mě zajímá, co budete třeba dělat na Halloween. Že jako ono se to v Česku moc neslaví, že mě to docela jako bavilo slavit, kdyby se to fakt drželo v Česku. Ale bohužel. Já teda jako na Halloween nic nepodnikám. Teda já nejsem vůbec podnikavý člověk. Takže já nedělám téměř nic. Já jsem hodně zdomácněvý typ člověka. Já se musím aspoň kouknout, jak to teda vypadá. Dobrý. Tak budu ráda, když mi teda napíšete do komentáře, co budete dělat, jaký kostýmy třeba použijete, kdybyste někam šli třeba, jako kámoš mi říkal, že teda, jaký půjde na nějakou halloweenskou party, tak se to asi vydrží trošku. Ještě, že mám spíš trošku světlou pleť, že to nebude tak hrozný. Trošku na krk a jde to rozstavím každou. Aby tam nebyl takový moc velký přechod, tak když jenom dosí světlej, tak to bude jako obvykle. Nejím se u tohoto videa být aspoň teda poprvý trošku nestydlivá, jako vždycky, nebo nervózní, jak mi tvrdíte pořád, že jsem furt nervózní. Já kdybyste poznali, že já, když nejsem nervózní, tak jsem hrozně prdlej člověk, jo. Takže nevím, co je lepší. Tak, make-up bychom měli. No a ještě bych to chtěla trošku světlejší. Takže zkusím vzít bílou tušku a prostě si počmárat celý obličej a pak to trochu rozetřít, abych byla trošku jako bílá a vypadala ještě mrtvějc než jsem. Takže takhle čmáry je. Ne, dobrý. To je sranda. Doufám, že se mi to podaří rozetřít. Tak a teď to zkusím trošku rozmazat, co se asi přiblížím. 20% je
tam to asi nedalo. A jde to fajn. Tak, když jsem dost bílá, tak ještě, aby toho nebylo málo, tak si na nějaký plastový víčko dám obyčejný dětský pudr, nebo použít je normální transparentní pudr, ale tak ono to vyjde úplně na stejno. Čemu by mi to mohlo na obyčej uškodit, když je to prostě pro děti, že jo? Takže si tam trošku takhle vysypu. Tak, ještě jsem na pudr. To trošku napracuju. Je to krásně. Ježiši. To jsem si trošku dala moc. Co to udechla? Tak, dál právě obočí. Ono to na tom světlém obočí hodně svítí. To tmavý obočí vypadá asi docela zajímavě. Já nevím, jak je to vidět na té kameře, já tam vidím zase flag. No, tak teďka vykonturuju obličej a na to použiju nějakou tmavou hnědou matnou barvičku a použiju na to jenom, až to tady najdu v té kupě. A tenhle kulatý štětec takový měkoučkej je. No a použiju asi, nic mě mi nezbyde, asi tady tuto barvičku. Vidíte něco? Já ne. Tak. V tom takhle povrtám si. No a teďka, no tady si musím zjistit, to jako začátko v dáli je takový výmarný. No a teďka vykonturuju podél lícních kostí takovou čáru, takovou rozblendu. Místo tvářenky použiju takovou, ať vypadáme trošku jako zase, tak tady tu, do fialové takovou. Mě napadlo, ještě, že bych mohla vykonturovat trošku nos. Jo, bojte se, já se taky bojím. A udělám, prostě si zkusím stenčit nos. Oči, trošku to zrychlím, bože, to bude dlouhý video. Takže, báze potrční stíny. Já udělám první jedno oko, pak si udělám druhý. Použiju tmavý černý stín a dám ho takhle hned ke kraji těm řasem a trošku ho rozblendím nahoru. Je.
teda od Essence a je to stín 53 Pop Eye. Tak když mám takhle černý oko, tak to ještě protáhnu dolů. Potřebuji dolní lince. Jo, vypadám strašidelně, já vím, ale je to extrémno. Takže jako další chci použít, smíchám tu, co jsem používala na tváře a nějakou červenou. To bude boj. Tím samým štětečkem mám v očích stín. Nebo vlas, nebo něco takového. A začnu to kontrolovat trošku tady na to, na těma černýma stínama. Teď použiju voděodolnou linku v peru a k tomu ještě takhle, aby to bylo trochu tmavší, tak to v tom potipu, aby byla hodně sytá ta linka. A protáhneme ji tady od koutku oka až trošku dolů a do kočičího tvaru té linky. A no, až to udělám, tak to tak se vám ukážu. Když mám takhle tu linku, jestli to vypadá, jak kdyby mi dal někdo do boka, tak udělám ještě černou waterline nahoře i dole. A nakonec řasy, aby jsme otvořili to naše dílo. Tak, tohle oko máme hotový a já teď udělám ještě to druhý. Vůbec jsem se nesnažila vypadat dobře a myslím, že se mi to povedlo. No, tak takhle jsou obě oči. Bože, to je strašně tmavý, hrozně mi svítí oči v tom. No a teďka přichází další zábavná část a to je rtěnka. Já mám takovouhle červenou od Maybelline. Ona bude asi vypadat jako růžová, ona je taková úplně sytě červená, až je taková růžová, nevím. Když se ho pokusím nalíst, což bude asi problém, protože já s malým martěkama. Opravdu mi to sluší. Nikdy se nevypadal líp. Je taková hodně krémová tvrdinka, doufám, že mu to jde z těch hrtů dolů. Abychom to trošku zvýraznili, tu pusu. Použiju štětoček na rty a použiju asi tady tu zase, jsme používali i na oči, i na pusu. Tak a jde mu asi do prostředka, prostě, aby on se to na to přichytne a snad to získá trochu lepší barvu. If I love your eyes, if I...
E o tohle líčení mě velmi zabavilo. No a teďka mě napadlo, že no, to zase dopadne. Vemu si černou tušku a zkusím takhle ty koutky těch rtů. Trošku pomocí té tušky, která mi nejde ven, vykonturovat. Za nějakou vadnou tušku. Tam žádná není. Moment. Tak jo, mám tušku. A teda ty koutky. To dopadne. Everything's nothing without you. I want you to know. No, dejme tomu. Tak. A jelikož tohle není konečný účes, tak ho trošku vylepším. Tak, tady tu srandu normálně se odpustím. Když se mi to povede. Tak, trošku to pročešu. Tak, a vezmu si tu pírák. Předkloním se. A tu pírák směrem hlavě cokoliv, co jde. Já se sama sebe bojím, já se sebe nejsem zvyká prostě tak, s takovýma barvama, jo. Možná nemám hrtíku na zubech. A. Mám. Dobře, nebudu se smát ani. A ono to vypadá, kdybych někoho vysávala. Tak, a my si děláme hotovo. Tak jo, doufám, že se vám halloweenský líčení líbilo. A třeba se vás zase inspirovala. A budu ráda, když budete odbírat moje videa, sledovat mě na blogu nebo na Facebooku. A když budete mít nějaké otázky, půjte se na Ask FM. Těším se u dalšího videa. Ahoj krásky!